Tak, raz, dva, zkouška mikrofonu. Přátelé, dobrý večer nebo podvečer. Zdravím vás, zdraví vás Kubák, Petru zdar, rybáři a rybářky, tradičně. Tentokrát vás zdravím z Podkrkonoší, od mýho kamaráda Michala Ripla. Dneska jsme spolu byli zachytat odpoledne na chvilku na řece Úpě, mrknout na místní pstruhy, lipany, tlouště a trošku pohonit čňůru. A já jsem vám slíbil, že se sejdeme večer a že se mrkneme do Michalova království a mrkneme na nějaký vázání mušek. Myslím si, že to je zajímavý okýnko u mě na kanále. Vidíte pravidelně kaprařinu, ale prostě kaprařina není všechno. Občas se chce podívat i na nějaký jiný způsoby lovu a ve výsledku v dobách, kdy v rybářském kroužku u mě nejvíc jela plavačka, protože tenkrát ještě feeder tolik nefičel, nebo spíš ještě u nás vůbec nefungoval, tak já jsem se tenkrát vrhnul do muškařiny a po nějakém čase, po nějakém vývoji, kdy jsem byl pracovně vytížený, mě vlastně zpátky k muškařině pomohl Michal. A já jsem za ním teďka přijel na takovou dovolenou od kaprů a rád bych vám ukázal, jak to tady Michal váže, co tady dělá, jak to tady je. Teďka za mnou tady vidíte sušák na prádlo nad kachlovýma kamnama. Jsme v takový klasický roubence. Je to tady moc pěkný. A já vás teďka otočím na Michala a ukážeme si Michala za svěráčkem. Tak, Michale, je to tvoje. Ahoj, rybáři, rybářky, já vás zdravím netradičně u lifeu. Pro mě je to premiéra, jsem rád, že jsme to s Kubákem dali takovým způsobem dohromady. Jak už Kubák zmínil, byl jsem u nějakých jeho comebacků jakoby k té muškařině a muškaři jako já se prostě časem vyvíjejí. To znamená, začínal jsem stejně jako Kubák, jako nějaký francouzský nymfy. Dneska už chodím k vodě jenom se suchou muškou. Mohli jste vidět, že jsme měli nějaký úspěchy a slíbil jsem vám, že vám ty úspěšné mušky ukážu, jak se vlastně vážou, protože je to věc, která mě osobně jakoby hodně naplňuje. Je to věc, jakoby přiblížit se k přírodě, imitovat jakoby vzory, které žijí u té vody, ty ryby se vlastně jima živí a pro nás jakoby je to takový to měřítko, že vlastně tady po večerech sedíte, máte tady pidiháčky, jo, dneska já už špatně vidím, musím používat brýle a tady vytvoříte kopii něčeho přírodního, to pak jakoby navážete na vlasec, pak se to musíte naučit jakoby do té vody dostat, tak, aby to sedělo na hladině úplně přirozeně, aby to plavalo, aby ta ryba neměla pochybnosti a prostě se proto krásně zvedla. A na rozdíl od všech jiných disciplín muškařiny, vy si ten záběr užíváte v přímém přenosu. To znamená, vidíte tu vaši nástrahu, tu vaši umělou mušku, vytvořenou prostě z peříček, z umělých materiálů, která plave po hradině. Ta ryba si prostě vybere, zvedne se pro ní, vezme a pak už je to na vás zásek a tu rybu dostat vlastně do podběráku. Samozřejmě potom jí šetrně pustit. Jo, kdo mě znáte, víte, že já jsem zvláštní rybář, já ryby vůbec nejím. Vůbec mě to nezajímá, nevím, jak ryby chutnají, ale je to moje obrovská vášeň ty ryby chytat. No a zároveň jako mi i dochází, že prostě když ty ryby chytáte, tak se o ně musíte i starat. Tak, abych se dostal k tomu, proč tady jsme. Jsme tady proto, abych vám ukázal navázání úspěšné mušky, která nám dneska fungovala. Byla to jepička. Tohle je můj vázací stolek, na kterým vlastně vidíte vázací svěráček. To je to, co mi drží háček. Je to skvělá práce od české firmy FF Techmont. Tím bych jsem chtěl pozdravit Juru Chuchra, který vlastně mi umožnil vyzkoušet všechny jeho novinky a de facto já k vázání nepoužívám jiné svěráčky než od firmy FF Techmont. Je to teda rotační svěráček, který si můžu jakkoliv natáčet. Jo, vlastně kleštiny, kterými drží háček, vidíte ten nejmodernější typ fety. Ten háček se vlastně dotahuje tadyhle kolečkem.
tak myslím si, že se můžu vrhnout jakoby k tomu vázání. Já si musím vzít už pomůcky. Jestli se dívá kamarád Muro, tak Robocop Myšák je tady. Jo, tady mám prostě lupu, která mi to zvětšuje, tak abych to všechno viděl. Co máme ve svěráčku? Ve svěráčku máme háček. Yes, mám to. Jo, je to háček od firmy Hanák 130 BL. Je to háček ze slabého drátku. Slabý drátek, protože budeme vázat malou mušku, tak aby nám to plavalo, aby nám ten háček netáhl tu mušku jakoby ke dnu, aby umožnil té mušce plavat. Potom budu používat bílou nespředenou nit. Je to placatá nit z několika vláken. Je to Ultrafine od firmy Hens, jedna z nejlepších vázacích nití, s kterou jsem vázal. A proč vlastně používám teďka aktuálně bílou nit? Protože na tělíčko mušky budeme používat hodně opomíjený bodykill od firmy Hens. Jo, je to umělej materiál, mně se s ním velmi dobře pracuje, je prostě rychlej, dobrej. Jo, samozřejmě na to tělíčko určitě následují nějaký muškaři, kluci, vazači, můžete použít odrané brčko, můžete použít srolované CDC pírko, těch materiálů jakoby je porůzně. Já rád jakoby používám tyhle ty umělý materiály od Hensů, protože poměr cena výkon je určitě super. Budeme vázat jepičku, takže jepička má štěty. Ještě můžu ti do toho skočit, Michale. Určitě jo. Já chci jenom říct, že po celou dobu tohoto livestreamu je to živě právě proto, abyste se mohli ptát. U tohoto livestreamu najdete živej chat, můžete se tam ptát, já to budu tady moderovat, sedím za kamerou, takže vidím vaše otázky a kdo byste na Michala měli nějaké otázky, tak prosím vás, ptejte se, já to budu se snažit tady tlumočit a určitě vám v nějakých blocích odpovíme, nechci úplně Michalovi třeba skákat do řeči jako teďka, takže třeba dovážem mušku a zodpovíme si nějaké věci a zase budeme pokračovat. Jo, tak sorry, už mlčím. Jo. Dobrý, Kubáku, díky za slovo. Já se vrátím zpátky k vázání. Takže suchá muška, na kterou jsme dneska chytali, tak byla suchá jepice. Ta má štěty, má tělíčko, má křídílka, má nožičky. A my vytvoříme imitaci. Na štěty používám španělského kohouta, je to Coq de León. Používám právě tyto štěty, protože jsou průsvitný, jsou krásně tečkovaný, nejsou tvrdý, to znamená, nehrozí jako jo, že by to někde se spříčilo rybě v tlamce, že by to vyplivla. Každopádně není to dogma. Jo? Určitě víte, muškaři, můžete použít třeba grizzly slepičku, můžete použít jakéhokoliv jiného kohouta, tam je to vlastně podle chuti muškaře, tak jak vám to funguje. Já hrozně rád používám tenhle ten materiál Coq de León, takže tadyhle si vyberu 4 až 5 paprsků z Coq de Leona. Teď délku štětů, tadyhle si vlastně naměřím délku tělíčka, protože ty štěty jakoby úplně výjimečně někdy jsou delší, jo, ale opět je to nějaké nepsané pravidlo. Jo, jak vám to vyjde, já vlastně dávám štěty na dílku tělíčka. Takže nití přejedu po ramínku háčku až vlastně k obloučku do poloviny hrotu. To znamená, že když tu nit takhle pustím volně, tak ji mám v polovině toho hrotu. Tam mi začíná tělíčko, takže ještě jednou si naměřím vlastně délku těch štětů. Přiložím je ze předu tomu ramínku, protože když nití otočím, tak vlastně si je dám jakoby navrch toho ramínka. A vytvořím si jakýsi základ tělíčka. Jo, takže vidíte, štěty mám na dílku toho tělíčka. Ten zbytek odstřihnu a vidíte, že to nedotahuju
až vlastně úplně k očku, nechávám si tady 2 mm volno a ty 2 mm mi potom budou sloužit na to, abych připevnil křídlo a udělal nožičky. Pak si vlastně vezmu ten bodykill od Hensu. Jo, je to krásný, prostě průsvitný materiál, který potom tvoří to těličko jakoby mokrý. Kluci od Hensu udělali jednu úžasnou věc, že celý materiál jakoby spevnili ještě jednou nití jemnou, která je vevnitř. Takže buď si to můžete z té cívky odstřihnout, nebo to můžete používat jako já v bobině a vlastně přidělám si to k ramínku háčku. Teď si vezmu lepidlo, abych to zafixoval před ostrými pstružími zuby. Tahle ta muška, nemusí to sebrat jenom lipán, může to sebrat i pstruh. A vlastně pokud by to ten pstruh sebral, tak po dvou pstruzích, po těch ostrých zubech vám tu lametku, ten kvil vlastně roztrhne a ta muška už je jakoby nepoužitelná. To jsem se zrovna chtěl zeptat, že jestli mezi těma jednotlivýma krokama vázání to lepíš prostě. Jo, ta fixace tam je důležitá, protože když to neuděláte, tak je to pro vás jakoby zbytečná práce. Když chytíte pstruha, tak vám ta muška může vydržet jakoby dvě ryby, ale mě učil mušky vázat Libor Vaňous a ten říkal, jako muška se mě prostě nesmí rozpadnout, mušku můžu jedině urvat. Takže je lepší jako jo, ty mušky dělat bitelný. Tehle ten kvil má jednu obrovskou výhodu, že je i pevnější než třeba odraný páv, že pro začínající muškaře jo, je to lepší s tím pracovat, protože nemusíte být tolik opatrný s tím odraným pávem. Když si škrtnete o ten hrot toho háčku, tak ten... Mám tady dotaz, co to je za lepidlo, to je tohle, víš? Jasně, je to vteřinový lepidlo, který má pomalý tvrdnutí, to znamená, že nezasychá hned, zasychá až po chvilce, to znamená, máte čas na to jakoby s tím pracovat. Jmenuje se to Zap a Gap. Jo, výhoda tohoto lepidla je, že má aplikátor, to znamená, je tam už ten štěteček. A druhá obrovská výhoda pro nás vazače je ta, že i když to je vteřinový lepidlo a vy ho zapomenete zavřít, tak vám nevyschne. Jo, ta jeho konzistence prostě zůstane pořád v pohodě. Tak a já se dostávám ke své mušce. Jak vidíte, vypracoval jsem si konické tělíčko. Konické tělíčko, to znamená, to je to, aby to šlo od úzký prdelky směrem nahoru. Takhle vlastně vypadá ten živej tvor, kterýho my napodobujeme. Jo, takže mám hotový tělíčko, teď vlastně tu nit mi jistí to lepidlo, ale pro jistotu ještě zakončovačem udělám jeden ztracený úzel a teď už vím, že se mi to prostě nerozváže. Jo, takže mám hotovou část mušky, jo, kde mám hotový štěty, mám hotový tělíčko. Tadyhle ještě vidím, že mi ze spoda kouká kousek lametky toho kvilu, tak si to takhle jemně zastřihnu a jdeme připravit křídlo. To křídlo je nosná konstrukce té mušky. Jo, to znamená, na to používám CDC, Cool de Canard. Je to vlastně peří z kachny z oblasti té mazové žlázy, protože to peříčko vlastně je promaštěný a ono samo o sobě plave. Takže já si tady vyberu dvě malá pírka. Dejte mi chvilku, ať to stojí za to. Tak, Kubáku, kontrolní otázka na tebe. Kolik lidí nás sleduje? Teďka 25. Dobrý, takže zdravíme 25 lidíček, který tohle zajímá. Takže malý pírka jsem nemohl najít. Vybral jsem prostě větší. Vyberu dvě. Muškaři vědí, to pírko je vždycky
k jedné straně prohnutý, takže já je dám tím prohnutím k sobě. Nevím, jestli to je jakoby dobře vidět. Je to dobře vidět. Jo, tak. A teď ty křídelka připevním k té mušce. A zase dělám nějakou napodobeninu, ta muška je nějak veliká a musí mít nějakou velikost těch křídelek. Jo? Takže ta křídelka jakoby jsou někde na hranici toho tělíčka. Jo? Takže si takhle naměřím. Vidím, že by to tak mohlo být. A teď dvěma volnými oviny si to přichytnu a upevním. Jo, porovnám. Teď jedna věc. To byl fígl, který já jsem okoukal od Lubíka Švábka. To je jeden z našich nejlepších vazačů, jakoby co znám. Teď si tu nit dáte takhle za ty křídílka a ustřihnete si ten předek, to, co nám přebývá. Protože když byste si tu nit neschovali a budete nešikovný jako já, tak si ji můžete ustřihnout. Jo, takhle ji mám vlastně schovanou za tím peříčkem a muška už má křídílko. Vidíme, že jsme trefili i dílku. A teď vytvoříme nožičky. Nožičky můžeme vytvořit opět z několika typů materiálů. Já ze všeho nejradši používám dva. Jeden je americká veverka. Jednak proto, že je hrozně jemná a má tečkovaný pesíky. A nebo si připravuju takovýhle CDC dubbing. To je vlastně takhle peří, který jsem odstřihnul ze předu, z toho křídílka, tak si ho pak jakoby otrhám ty paprsky od toho dříku, dám si je zvlášť do krabičky, potom to dám do strojku na kávu a prostě to pomelu. A je to výborný plovací materiál. Takže já pro tuhle tu mušku použiju americkou veverku, tu nadabuju na nit. Dabovat znamená takhle pěkně jakoby prostě nasunout, natěsnit na tu nit. Vidím, že tam toho mám jakoby hodně. A vlastně omotáváním vytvořím ty nožičky a zároveň zvednu křídelko. Tak, můžu jednou dopředu. Zase za jepičku, takže mám vytvořenou jakoby hlavohruď i s nožičkama. Zbytek toho dabingu sundám a už vytvořím hlavičku, která je těsně za očkem háčku. Tak. Teď zakončovačem vytvořím ztracený úzel. Tak, zkontroluju mušku. Teď znova vezmu lepidlo. A vlastně celou mušku tu hlavičku zafixuju. Dělám to tak, že jemně nanesu trochu lepidla jakoby na tu nit. Tím, jak to lepidlo je řídký, tak se mi to vlastně dostane všechno krásně do té niti. Tak, mám to prolepený. Můžu udělat ztracený úzel. Tak a vázání je hotový. To znamená, muška má všechno to, co by měla mít. Ještě jsem z vás zapomněl říct, proč vlastně vážu bílou nití. Ta bílá nit je velmi důležitá jako podklad pod to tělíčko. Jo, firma Hens ty svoje bodykily dělala tak, že oni vyniknou jakoby ta jejich barva právě na té bílé niti. Pokud bych použil bílou niť, tak vlastně tu původní barvu, na kterou to oni dělali, tak nějakým způsobem zkreslím. Takže teď si odstřihnu tu nit a budu dělat závěrečnou část jakoby té mušky.
To znamená, že tu hlavohruď si trošku vyčísnu. Znamená to, že tu mušku zbavím té podsady. Zůstanou mi tam jenom pesíky, kterými vytvoří i částečně nožičky. A poslední věc, kterou udělám, tak určitě nikdo z vás neviděl mušku s bílou hlavičkou, takže vezmu jakoby černý fix a tu hlavičku si zatřu pěkně do černa. Jo, buď to můžu udělat takhle vlastně na té finální mušce, nebo de facto předtím, než dělám jakoby zakončovací úzel, tak si můžu natřít jakoby tu nit a udělat to. Takže muška je hotová a Kubáku, co tomu říkáš? Kaž, já se tě na to přiblížím. Vypadá to jako to, na co jsi dneska chytal. Ale ty jsi měl tmavší těličko, bych řekl. Ne, je to z tohohle toho bodykillu. Jo, vážu. Takže na muška je pro tebe. Děkuju moc. Tak už jak chytá to, co bych na to měl říkat. Viděl jsem to v akci. Paráda. Jo, pak. Si myslím druhou mušku, jakoby, kterou jsme dneska používali, nebo kterou jsem používal já, protože já jsem chytal na sucho. Kubák chytal na francouzský návazec, ten tam máchal kuličky. Na srabáka, jen to řekni. No, říká se na srabáka. Je to tak, že francouzská nymfa je prostě nejúčinnější jako jo, na ty ryby a jako je to jakoby návykový, ale s tou muškařinou jako to má společného to, že tam máte prostě ten muškařský prut, máte ten muškařský naviják, ale tu šňůru skoro nepoužíváte, vlastně chytáte na ten finální návazec. Jo, proto já moc rád jakoby chodím chytat suchou mušku, kde tu šňůru jakoby využíváte, nebo chytat prostě mokrou mouchu. Hmm. Je to prostě fajn, je to takový ten návrat jako ke kořenům, jo, dneska, když to vidíte v té kapražině, jako vrací se to prostě k feedru, jo, rybařit jakoby bez pípáků a muškařina je vlastně, nebo muškařina je, já mám muškařinu zažitou to, že to je prostě suchá muška, je to mokrá muška, jo, samozřejmě, pokud chci nachytat jakoby velký množství ryb, tak francouzská nymfa, jo, nejúčinnější metoda. Takže půjdeme. Já ti do toho ještě skočím tady s dotazem, jo. Ano. Píše tady, jinak zdravím Tondy Scarp, ahoj, čauec, ty jsi s náma dneska byl na rybách odpoledne, online takhle. Píše Zdenek Hale, dotaz na tebe, Michale, zkoušel si plovoucí vazací nítě od Tommy Fly? Ahoj, Zdendo. Šumy. Český Krumlov, jako jo, hele, ne, nepoužíval jsem. Od Tomáše Sýkory tady nějaký nítě mám. Ty používám pouze na vyvázání jakoby typů, ale ty plovoucí jsem jakoby neskoušel. Jo, já jsem se dostal jakoby do fáze, do které se dostane každý muškář po nějakých 10 letech, že prostě zjistíte, že vám v krabičce potřebujete 3 vzory, na který chytáte a nejsem ten, který tráví spoustu času u toho svěráčku, já tu mušku musím mít navázanou za chvilku a ta muška musí být prostě funkční. Jo, to znamená, nejsem ten typ, který bude vázat jakoby displejovky, nebudu tady sedět u mokrých mušek, nebudu vyvazovat prostě křidílka, jo, plovoucí nítě nebudu zkoušet. Vím, že mám vyzkoušený prostě 3 typy nití, které používám. Jo, je to ultra fajná od Hensu, potom na mokrý mušky, na ostatní od nich používám Twist a nebo moje oblíbená značka jakoby je Unitreat, jo, 8-0 jako jo, v nějakých barvách a nebo ještě u mě na stole najdete UTC 70, jo. UTC 70 ultra fine jsou nespředený nítě, to znamená, to je plochá nít, která nenabývá, z toho vyvazuju tělíčka těch suchých mušek, Twist a Unitreat, to jsou spředený nítě, které mají kulatý tvar, to znamená nabývají, ale jsou velmi pevný, takže na nějaký
srsťový mušky nebo na jezerní mušky. Jo, ale od Toma jsem neskoušel. OK, ještě mám jeden dotaz od stejného autora. Vážeš i nožičky ze šlechtěných kohoutků? Jo, vážu z Dendo. Mám je tady, ale zase zjistil jsem, že u chrostíka, než bych se tady prostě pachtil jakoby s těma nožičkama a u toho zakončování se mi to třeba jakoby nedařilo, tak radši dám do smyčky prostě CDC a udělám to z CDCčka, nebo prostě použiju americkou veverku, a nebo tady mám jakoby nádherný dabingy, hrubý dabingy z přírodního zajíce, jo, nabarvený, a je to daleko rychlejší, než se vyvazovat jakoby s genetickým kohoutem. Jo, nemusí být genetické, jako může to být i kohout jakoby z českého dvorečku. Některé mušky se bez toho neobejdou. Já se to snažím prostě opravdu vázat jakoby hodně, hodně jednoduše. Americká veverka a v dobách krize se bude vázat z českého fouska. Je spousta vázacích materiálů, konkrétně z Denda, který se na tohle táže, tak by vám mohl vyprávět, jo, jaký má doma krásný kočičky a co z toho jde všechno uvázat. Když se ty kocouři vyčešou, jako jsou lidi, kteří vážou ze srsti jakoby retrievera, všechno se dá použít. Píše tady Lubomír Švábek Fly Tying, nic za křídílka a nepřestřihnout si, to mi něco připomíná, máš epesní brejlo lupu. Hele, Lubíku, jak jsem tady zmínil, jako jo, tenhle ten fígl jsem získal od tebe, protože jsem důkladně sledoval videa a byl jsem nešikovnej, vím, že jsem ti to i napsal, jako jo, takže cítil jsem zapovinnost to tady i zmínit, že to není můj nápad, ale že některý fígly prostě okoukáte a u vás jako je jedna velikánská chyba, že ty seš Lubíku jakoby úžasný vazáč, tvoje vzory, ať jsou suchý nebo to jsou nymfy, jsou prostě luxusní, ale chybí u toho třeba to vysvětlení, jo, takový ten fígl, dát si tu nít jakoby za to křídílko. Proto já jsem Kubáka požádal o ten livestream, protože jsem považoval jakoby za důležitý tý muškařský obci jakoby ten postup jakoby zdůvodnit, říct tím, proč zrovna používám tuhle nít, proč to vážu takhle, jak to udělat, protože i já jsem se dostal jakoby do chvíl, kde jsem neuměl přivázat křídílka k mokrý mužce, taky na to je prostě speciální fígl, a pokud někdo začínáte vázat, tak bych vám doporučil, navštivte nějaký vazačský kurz, kde se vám jakoby budou věnovat, kde budou zkušený vazači, který vám ukážou právě tyhle ty věci, které z YouTube jakoby nejste schopný okoukat. Jo? On vám tam řekne, kolik si máte nechat místa jakoby od hlavičky, háčku, aby se vám tam prostě to křídlo vešlo, jo? Protože pak nejhorší je, když tam to místo nenecháte, teď jako vazač to potřebujete zakončit, teď si tou nítěj přejedete přes to očko, jako jo, říkáte si, jo, dobrý, vypadá to dobře, dáte to do krabičky, jo, pak přijdete k vodě a říkáte, který kretén, jako jo, mi tady zadělal to očko, já tam nemůžu prostrčit vlasec. Jo, takže jako je to důležitý, a u těch suchých mušek, prostě když tam toho místa necháte víc, tak se nic neděje, jo, že vám tam zůstane půl milimetru volného místa od té hlavičky, jako možná to vypadá blbě, ale je to furt lepší, než když to přetáhnete, zaplácnete si očko. Tak. Novej základ, jo. Novej základ. Jo, nit teda neměním, mám tady ultrafajnou a vlastně u toho chrostíka, to je tady na úpě jakoby nejčastější se vyskytovaný hmyz, těch chrostíků tady je opravdu plno. Ty larvy jsou úplně všude, chrostíci tady lítají a jako je tam hodně rybářů, tak toho chrostíka vždycky nějakým způsobem jakoby s atraktivním. To znamená, musíte tam dát, nebo nemusíte, ale měli byste tam dát nějaký spouštěč. Jo, já konkrétně u toho chrostíka jako spouštěč používám prdelku, to znamená lehce natřu lepidlem a použiju takovouhle červenou pání lametku. To jsi ostříhal z nějakých světýlek v Nevěstinci, ne? Nebo co to je, člověče? To vypadá velmi zajímavě.
Jo, je to holografická lameta jako jo, s nějakým odleskem. Tahle ta je kvalitní, to znamená, že je lepená jakoby ze dvou. Jo, tu lametu prostě přichytím a jak tam mám to lepidlo, tak prostě obtočím a vymotám si ten týpek, tu prdelku jako spouštěč. A to lepidlo tam mám proto, že chrostík jakoby je zejména potravou těch pstruhů a prostě ty zoubky pstruží roztrhnou i tu lametku jakoby na té prdelce, pak vám ta lametka tam plandá a už vlastně muška může být nefunkční. Jo, netvrdím, že je, může být, protože dneska viděli jste u Kubáka, ten měl ode mě navázanou belgičanku, kterou rozbil, takže mu z toho čouhaly paprsky toho bažanta a stejně mu to ty ryby pořád žraly. Takže mám vytvořený spouštěč, opět tělíčko začíná v polovině hrotu. Jo, tentokrát tím, že to je chrostík, budeme tam mít větší křídlo, počítáme s tím, že budeme chytat větší ryby, můžeme na to chytat tlouště, můžeme na to chytat velký potočáky, můžeme s tím vyjet na velkou řeku. Je to za háček, já to mám na detail. Jo, to znamená, tady jsem použil H230 BL, ta dvojka na začátku nám říká, ten předchozí háček byl 130, 230 je proto, že ten háček je silnější. Jo? Silnější proto, vidíte, že to je i desítka, já tam tu křídílko, který vytvořím, tak bude daleko, daleko větší a ten háček to prostě unese. Tělíčko, můžu ho vytvořit z americký veverky, můžu ho vytvořit ze zajíce, ale pokud chci mít jakoby mušku opravdu jakoby plovoucí, tak já konkrétně tady na úpu používám CDC pírko. Jo? Yes, mám to. Tak. A to CDC pírko takhle přichytím jakoby za dřík. Držím. Dotáhnu si to, až mi zbydou 2 mm. A tady si to křídílko zafixuju. To pírko, pardon, křídílko. Mm-hmm. Jo. Teď tou nití vlastně dojedu až do místa, kde mě to tělíčko bude končit. Vezmu si speciální skřipec. Ty pomůcky, které používám, jsou opravdu kvalitní. Tohle je od firmy CF. Vím, že existuje spousta udělátek, jako jo, ale tohle konkrétně vlastně má tu špičku vevnitř vypískovanou, jo, takže se vám nestane, že to pírko jakoby vám z toho vyklouzne, protože s tím peříčkem to teďka takhle zkroutím. Jednoduše nasunu na prst a otáčením okolo ramínka háčků vytvořím tělíčko. A tím, jak to peříčko ke špičce dříku jakoby nabejvá, tak vlastně vytvářím konický tělíčko. A hlavně dělám ho z plně plovoucího materiálu. Jo, tady už potřebuji jakoby dělat křídlo, takže si to zafixuju, omotám kolem dříku, jeden, dva omoty a odstřihnu. Tak. Teď si vezmu větší nůžky, tělíčko zbavím těch přebytečných chlupů nahoře, nožiček. Takže vy můžete vidět spouštěč, samotný tělíčko. Proč tomu říkáš spouštěč? Ještě jednou to je... To je spouštěč záběru. To je to, co tu rybu jakoby vyprovokuje, protože ta ryba může reagovat jakoby na spoustu podnětů. Může to být chvění na hladině, může to být něco, jakoby, co jí vyprovokuje, co se v té vodě blejskne. Jo, je to prostě i věc, kterou tu mušku jakoby odlišíte, jo. Vy můžete být dva rybáři, jo, jeden tam prostě budete mít tu černou lametku, druhý ne, a může to být ten faktor, proč ryba si vybere tu vaši mušku a ne tu kolegy. Ještě ti do toho skočím. Určitě. Lubomír Švábek, Fly Tying, píše, pardon,
Jo, vím, jak to myslíš, ale technika a často moc nedovoluje, jinak určitě jsou na to dobré vazací semináře při hodně sledování. Hele, určitě ti děkujeme za hodně sledování, protože to je u mě na kanále, tak moc díky. Michaloj, to přejem taky. A ještě jsem chtěl tady pozdravit Rodrigueze a vítáme ho v Kubákově rybářském kroužku. Přidal se ke členství, samozřejmě všichni se můžete přidat do členství a mrknout na členský videa, který veřejně třeba nikdy ani nebudou. Tak, já jsem strašně rád, že jsem pod dohledem toho nejpovolanějšího, jednoho z nejlepších vazačů u nás. Což fakt jo? To je Lubík Švábek, ano. Ten kouká na tohleto video? Ano, ten právě dával ty dotazy a spoustu námětů jakoby na mušky a spoustu vychytávek jakoby já jsem udělal u něj. Takovýhle lidi koukají na můj kanál, jo? Lubík má svoje stránky vlastně, je to profivazač, který se tím i živí a já jsem jako i jeden z jeho zákazníků, protože jeho suchý mušky ve velikosti 18, 20, 22, jo, já, jak jsem říkal, vázání toho moc nevěnuju a třeba tyhle ty malinkatý mušky, když jezdíme třeba, nevím, na Vách nebo na San, tak je vázat nechci a rád je jakoby nakoupím prostě u Luboše. Jo, jednak protože Lubík má zkušenosti s váhem a hlavně ty jeho mušky prostě jsou jakoby precizní. Super. Tak, já jsem si mezi tím dal na sebe 3 pírka CDC, z nich vlastně vytvořím křídlo toho chrostíka. Jo, to křídlko mírně jakoby je za tím tělíčkem, někde končí na tom spouštěči. Teď zase dvěma volnými oviny přichytnu a přitáhnu. Jo. Jsem strašně rád za ty nitě, protože nejhorší, co se vám může při live streamu stát, že přetrhnete nit. Je to jednak trapas, takže takhle jakoby vypadá nějak to křídílko. Teď já musím opatrně tu nit jakoby si odsunout od toho, potřebuji odstřihnout ten zbytek toho CDCčka, takže takhle to mám. A teď je tady místo, vlastně kde já můžu vytvořit nožičky. A teď měli jsme tady dotaz jakoby od Zdendy Hejla, od Šumiho, ten se mě ptal, jako jestli používám toho genetického kohouta, takže jedna varianta je, že můžeme použít jakoby genetického kohouta, on se mi tady určitě na stole jakoby někde válí, jo, to je takovýhle pírko, který tady je, já si vlastně můžu ho takhle vohnout, zjistím délku těch paprsků a jestli jsou vlastně do hrotu toho háčku, tak ho můžu použít. Jo, a de facto bych přidělal jakoby tohleto křidílko, teda pardon, tohleto pírko a řeknu, udělal bych tady jakoby 6 ovinů a zakončil to. Jo. To pírko potom způsobuje takovýto pnutí mezi muškou a hladinou. Jo, to pírko jakoby, ono neprořízne tu hladinu, ono se jakoby vzepře jako ty nožičky té mušky, vlastně když vidíte tu jepici nebo toho chrostíka jakoby narážet po té hladině nebo plavat, tak oni furt jakoby jsou v té blance, ty nožky tam jakoby zůstanou. To nám dělá jakoby ten kohout, ten klade odpor proti vodě a de facto je to další plovací část toho chrostíka, té mušky. Ale já hrozně rád používám CDC nožičky, to znamená, já si tady v tom svým péří najdu delší pírko. Tadyhle je takový krásný dlouhý pírko. Jo, vidíte, peříčko si takhle narovnám. Tadyhle ty bílý kousky odtrhnu. A teďka, Kubáku, budeš potřebovat trochu detail. Dal jsem to úplně na detail. Jo, ale já bych ho potřeboval zvlášť jakoby vedle k mušce. Já tady použiju takový speciální udělátko od Marka Petyžána. Mám ho tam. Jo. To pírko vlastně vezmu za ten dřík, začátek a konec, prostrčím a to pírko se mi vlastně takhle narovná. Počkej, drž. Jo, to znamená, dostanu ho takhle celý nahoru. No, máme? Jasně.
Tak, teď si tadyhle odstřihnu tu špičku, která mi tady vadí, je mi k ničemu. Odstřihnu si dřík. A takhle, jak to mám, tak si vezmu skřipec a ty nožičky, to pírko si vezmu takhle do skřipce. No. Jo. Takže vezmu dlouhý nůžky a odstřihnu to a zbyde mi tohle, ten dřík vlastně jakoby vyhodím. To tady mám předpřipravenou jakoby část a teď nastane to nejdůležitější. Jak jsem říkal, používám nespředenou nit. Ta nit je nespředená, je z několika vláken a vlastně umožňuje mi, že tu nit já si můžu takhle jehlou rozdělit. Jakože na dvě části. Jo, ona těch vláken má třeba 10. Já si ji takhle rozdělím. Mm-hmm. A teď vezmu to předpřipravené pírko. Až to mezi. Vložím to jakoby mezi. A pustím. Jo? A teď vlastně to mám jakoby v té niti. Roztočím si bobinu. Ta bobina mi zkroutí tu nit a vlastně z toho peříčka se mi udělá krásnej knot. Paráda. Jo, ten knot si takhle dotáhnu, dám si ho pěkně k tomu a už jedu ovin vedle ovinu a nožičky si stahuju pěkně dozadu. Exkluzivní trik. To se mně moc líbí. Jo. Paráda. Takže ten knot jakoby mi udělá ty nožičky jakoby plovoucí, vytvoří mi i hlavohruď. Jo, a mám tam vlastně na prdelce spouštěč. Takže jdu k zakončování mušky. Vlastně kromě spouštěče je všechno plovoucí. Přesně tak. A kromě háčku teda. Jo. Teďka ta muška má i další výhodu, že jak je celá jakoby z toho CDC, tak vlastně se vám bude i dobře vysušovat. Jo, viděli jste, že dneska jsme chytali poměrně dost rybek. Pokud jste neviděli, určitě na Kubákově kanále najdete záznam z dnešního livestreamu, protože jsme chytali online pod kamerou a vy jste měli možnost jakoby vidět sbírající ryby, jak ty mušky žerou. A my vlastně teďka při tomhletom večerním streamu ukazujeme, jak si ty mušky vytvořit, jak je navázat. To znamená, muška je hotová, jo, je prolepená. Já ještě pro jistotu udělám jeden ztracený úzel, abych to měl opravdu prosichr. Tak. Odstřihnu nit. Vezmu si černou fixu. Začerním hlavičku. Tak, a muška je hotová. Jo, chrostík je vlastně jedna z nejvíc používaných mušek, jakoby včetně té jebky. Můžete na ní chytit pstruha, můžete na ní chytit tlouště. Jo, sebere vám ji většina těch ryb a vy vlastně můžete využít širokou škálu těch materiálů. Jo, na to tělíčko prostě buď použijete pírko CDC, nebo to můžete navázat jakoby klidně ze zajíce, jo, nebo to můžete navázat, já nevím, tadyhle z dubbingu CDC, který si uděláte, nebo další plovací materiály mám tady, což je fajn alpaka, to je dutá srst jakoby z angorský kozy, jo, tady vidíte, že má různý barevný provedení, takže si uděláte barvu tělíčka, jak potřebujete.
Jo, já prostě používám tohleto barvený CDCčko, jo, takhle v tom, který se v téhleté barvě nedá koupit, barví mi to kamarád, zdravím Vlastíka Kalinu, jestli se dívá, jo, to znamená Vlastík vždycky vyrazí někde oškubat nějaký ty kachny, který ležejí po honu na zemi a potom to CDC sám barví, jo. Mám tady nějaký dotazy, nebo spíš zprávy. František Frič píše, Michale napísá. Fero, já tě zdravím. Nemám tady nic. Fero, sedni si. Václav Volráb píše, ahoj, tak konečně bivaku u nás na jezeru v Poděbradech do čtvrtka. Super, hele, tak zachytejte. A Zdenek Hale píše, jaký je tvůj názor na křídla v kombinaci CDC dole zimní srst s párkaté nahoře. Výborný, Zdeňku, super. Dáme ještě jednu mušku, tato je pro Kubáka. Třeba přestane chytat jakoby na nymfy. A já tady budu moc ukázat... Děkuju moc. Druhou mušku, která mě baví. A to je právě chrostík, který má křídla v kombinaci CDC se srnčí srstí. Jo, je to srst, zimní srst srnce, která je dutá, má výborný plovací schopnosti, jo, díky tomu, že je dutá a vlastně nám to udělá výbornou siluetu. Z toho se váže taky ta chlebová kůrka. Z toho se váže chlebová kůrka, z toho se váže prostě Goddard. To jsou materiály, zrovna z Denda jakoby je jeden z pamětníků, jo, muškaření shodou okolností, tamhle ten laminátový proutek, který tady visí, tak je od Zdenka Hejla, to je sběratel, mám to od něj vlastně i s navijákem, jo, myslím si, že z Denda ho ještě proháněl v Českém Krumlově na streamera. Tak a já zjišťuju, že tady nebudu mít ve svých šuplíčkách tu zimní srst, takže tě, Kubáku, poprosím, jestli mi podáš támhle tu vázací tašku. A já zatím vytvořím základ toho tělíčka. Takže budeme vázat srst, kterou budeme potřebovat přitáhnout. Takže já si na to... Tohleto. Ano. V tom jsou materiály. Jo. To je přesně ono. Takže já si zvolím mít UTC 880. Ještě. Moment. Uši, tohleto je vázací taška, prosím vás, s materiálama na vázání mušek, jo? Byste... Jo. Ne, to je cestovní, to je jenom, tam je to nejnutnější, jako, jo, aby si člověk mohl uvázat jakoby aspoň základní mušku. A... Volně úvody. Nejlépe. Ne, to se neváže jakoby volně u vody. I když jeden z mých kamarádů, Superman, jestli se dívá, tak ho zdravím. Kdo nevíte, kdo je Superman, tak je to Muro. A ten si nechal od firmy FF Techmont udělat vázací svěráček na téhleté tyči metr dlouhý s bodcem. Nekecej, jako vidličku. Ano, aby si to mohl donést k vodě. A aby mohl vázat jakoby u vody, jo. Já zas takový extrémák jakoby nejsem. Když jedeme někde na nějaký muškařský zájezd, muškařský výlet, tak si sebou vezmu tuhle vázací tašku, kde tam jakoby dovazujeme nějaký věci. A jestli Muro jakoby váže i u vody, asi jo, jako jo. A firma FF Techmont jakoby splní každý vaše přání. Já jsem toho důkazem, takže... Na tuhle mušku si nanesu trochu lepidla na ramínko, abych si uchytil tu nit, protože je nespředená, je kulatá, trošku víc klouže. Jo, takhle si to lepidlo jakoby roztáhnu a přichytím si nit. Zase jedeš do půlky hrotu, jo? Ještě ani ne, protože si budu znova dělat spouštěč. A abys, Kubáku, protože ti tuhletu mušku taky věnuju, tak abys neměl jenom červeno prdelky, tak tady určitě najdu kousek lametky, protože jsem nedávno vázal takovouhle krásnou zelenou. Jinak jako
když budete vyvázat a budete chtít dělat spouštěč, tak fantazii se meze nekladou. Jo, ten spouštěč můžete udělat prostě z niti. Jo, to znamená, můžete udělat tak, můžete ho udělat červený, můžete udělat charter zelený, můžete ho udělat, jo, abyste věděli, o čem mluvím. Tak tohle to je charter zelená. Jo, můžete vyvázat zeleně, můžete ho udělat červeně, jo, což je fluo, můžete ho udělat prostě růžově, můžete ho prostě udělat jakkoliv vás napadne. To je prostě to kouzlo té muškařiny, že vlastně vy sám si musíte vyzkoušet, co vám funguje. Jo, jsou různý bavlnky, z kterých tu prdílku prostě uděláte, to potom funguje a to je jenom na vás. Já chci říct jenom, nám ukazovali v rybářském kroužku, jak se vážou mušky, takhle podobně, nám to tam ukazoval tenkrát jeden pán a ten nám teda říkal materiály, který jako najdeš doma prostě, jo, že máš tuhle tu lametku nastříhanou v podstatě jakoby z nějakého obalu na bombony a takovýhle věci, jo. Hledal různý alternativní materiály, protože v té době těch materiálů nebylo tolik jako teďka, jo. Vem si, že to je nějakých třeba, kolik mě, no tak třeba 25 let zpátky. Hele, tohle to je samozřejmě pravda a jestli trošku sledujete jakoby dění muškařský na sociálních sítí, tak já jsem rád za, a teď jako mi to prostě promiňte, že to takhle nazvu, za ty muškařský dinosaury. Jo, to jsou prostě chlapy, který vázali ještě když my jsme tahali kačera. Mezi ty lidi patří třeba Aloj Sílek, jakoby Písek, jo, mezi ně patří Šumy, jo, Zdeněk Hejl, mezi ně patří Zdeněk Vaněk, který vlastně do dneška z těch starých materiálů váže, fotí. A my dneska, jako jsme rozmazlená generace, my si prostě všechno, co vidíme na YouTube, tak máme možnost jakoby si to koupit. Jo, my třeba můžeme mít, já nevím, tadyhle zelený tělíčko jakoby bužírku, jo, Ty chlapy dřív ty materiály neměli, tak prostě používali bužírku jakoby z drátu, jo. Na hřbítky se používala šlupka ze salámu, jo. Používal se nastříhanej obarvený prezervativ, nebo se kupovaly gumové rukavice. No, jasně, jo, já tadyhle třeba mám ještě jednu památku, to je taky na jednoho skvělýho vazače. Tohle to je latexová rukavice, která je vlastně obarvená, z toho já dělám hřbítky jakoby blešivců a to je práce pana Dvořáka, který leta vázal mušky, jakoby muškařili tady přes kopec, jo, z Náchoda, teď shodou okolností muškaří určitě furt a začal nádherně fotit, jeho fotky tam můžete mít a tohle to jsou prostě věci, kde si to ty chlapi dělali. Jo, ty materiály, když potřebovali vyvázat takovýhle typ a neměli takovouhle oranžovou nic, kterou to můžeme my udělat, která už dneska jakoby je v provedení UV, no tak určitě pamatujete, že jste si kupovali síťku pomerančů, jo, tak z té síťky prostě z pomerančů byla oranžová, z citrónu jakoby byla žlutá, jo, prostě na hřbítek se nepoužil latex, ale použil se lovecký salám, jo, použil se prostě turista. Bylo tam spousta alternativ a ty chlapi jakoby to mají v paměti, dneska z toho prostě vážou ten stránky jakoby Zdeňka Vaňka, jsou prostě zajímavý tím, že každý den tam přibude jakoby jedna muška, kde se prostě můžete podívat, z čeho se váže, jo, chlapi vázali z hedvábí, používali tam de facto všechno, jakoby z čeho to šlo. Jo, takže já jsem tady u toho, že mám teďka Kubáku vyvázaný zelený týpek. Najdu si tady větší pírko CDC v té oranžové barvě. Jo. Tak opět si ho tady přichytím. Takhle přetáhnu. Tyjo, Fero, já bych se tak rád napil. Tak, vyvážu, skončím tam, kde chci, aby mi skončilo tělíčko. Opět si vezmu
do ruky skřipec, smotám a začnu tvořit tělíčko. Jo? Ovin vedle ovinu, vždycky si to dotočím. Ono mi to krásně udělá ten konický tvar. Tak, teď zafixuju, obtočím kolem dříku, spustím dolů jeden, dva oviny a už to můžu ustřihnout. Jo, teď vidím, že to tělíčko mám víc zuňatý, než bych měl. Takže odložím skřipec, odložím malý nůžky, vezmu velký nůžky, zastřihnu to. Tak, mám tělíčko chrostíka. Jo. Teď si vezmu 2-3 pírka CDC, kterými vytvoří tu siluetu toho křídla. Teď ty pírka mám 3, ty dám jakoby všechny tou stranou jakoby na sebe. Teď vlastně vytvořím dílku toho pírka, abych to měl správný, to znamená, teď mám 2 oviny, můžu s tím pořád hýbat. Jo, teď to křídlko je relativně tam, kde bych ho potřeboval mít. Tak, mám křídlo. Odstřihnu CDCčko. Tak, a teď budeme potřebovat další věc, to je další udělátko. Jo, to je stool stacker. A tohle to nám slouží na rovnání té srnčí srsti. Jo, takže já si tadyhle vezmu tu zimní srst toho srnce. Jak jsem říkal, je zimní. Zimní je dutá, aby ho hřála. Teď si tady odstřihnu takový malej snopeček. Tak vidíte, mám malej snopeček, který dám do tohohle stool stackeru a dám ho tam proto, že on mi tu srst krásně srovná. Jo, vidíte? Jak párátka srovná v krabičce. Přesně tak. Jo, takže všechno je srovnaný. A teď, když vážete srst, tak je potřeba použít tehle ten vázací postup. Naměřím si dílku toho křídílka a teď dvěma úplně volnými oviny to přichytím a když to mám přichycený, tak teď jemně zatáhnu nahoru, tak aby se mi to postavilo a teď to musí být tak jemný, abych tu srst přitáhl, ale aby mi nepraskla nit. Jo, proto už jsem použil tu silnější nespředenou. Takže mám uchyceno. Teď to vlastně převrátím celý takhle nahoru a vyvážu si hlavičku. 4, 5. Tak, hlavička bude vytvarovaná. Teď už si ji jenom zakončím. To znamená, nanesu trošku lepidla na tu nit.
Jeden, dva, tři, čtyři oviny. Čekám, až se to krásně zapustí. Udělám ztracený uzel. Jeden, dva, tři, čtyři. Šup, hotovo. Tak, malý nůžky. Odstřihnu. Teď si vezmu tu dutou srst a takhle jemně si ji tady zastřihnu jednou. Teď to obejdu dokola, tak abych na to viděl. A vlastně všechno, co jsem měl vepředu, tak mám zkrácený. Tohle mi tady vytvoří takovouhle krásnou hlavičku. A vidíte, chrostíka se srnčí srstí, jo? Tím, jak je to dutý, tak jak je to perfektně plavé. A já mám i vyzkoušeno, že prostě na tuhle tu mušku nemusím používat amadou nebo nějaký vysoušeč. Prostě vytáhnu z tlouště, vytáhnu z pstruha a pošlu znova do vody. Jo? Pokud ještě jakoby chci, aby tahle ta muška byla ještě líp jakoby plovací, tak mám ještě jeden vzor, který hrozně rád používám tady na úpě. To je vzor, který mě naučil můj kamarád ze Slovenska, Roman Olekšák. A původně ta muška je od Peti Ďurišíka. Takže Kubáku, ty máš dneska narozeniny, tady máš další mušku. Dneska mám muškařskou výbavu. Na zítra jsem připraven. A já tady ukážu ještě jeden typ toho chrostíka. Já bych měl takový dotaz ještě. A když jsi třeba teďka připevňoval tu srnčí srst dutou, no, tak ty děláš ty dva volné oviny. Ano. A to děláš kvůli tomu, aby se ti to nestočilo špatným směrem podle toho vynutí té nitě. Přesně tak. Jo. Já jenom, když jsi to opakoval dvakrát, tak to se radši zeptám. To je i ta věc, jako jo, takhle vlastně se potom váže i křídlo jakoby mokrý mušky, aby se vám to prostě nesvezlo jakoby potom ovinu. Jo, to je důležitá rada jakoby pro ty začátečníky, aby to měli. Takže jdeme ještě do jednoho chrostíka. Teď já přemýšlím, jakým způsobem tomu uděláme jakou prdelku. Tak tomu ji uděláme oranžovou. Jo, takže já začnu opět tím, že nanesu trochu lepidla. Vezmu si oranžový UTCčko. To je nespředená nit, velmi, velmi pevná. Udělám si... A nespředená nit znamená, že nejsou ty vlákna do sebe smotaný dohromady. Jsou vedle sebe. Ale je jich tam víc. Ano, je jich tam víc, ale prostě když si všimnete, tak ta muška, jako, nebo teda ta nit, vlastně je plochá. Jo? Ty vlákna se roztáhnou, lehnou si na to a ta muška vám nenabývá na objemu. To prostě využíváte třeba u toho, když, já nevím, vážete třeba blešivce, nebo když vážete ty malé mušky, tak vy vlastně nepotřebujete mít nějaký mohutný tělíčko, jo, tak vlastně na to používáte tu nespředenou nit. Ta spředená je třeba, já nevím, z 8 paprsků, ale je kulatá a pak jakoby nabývá na objemu. Tak tady vyvážu takovouhle oranžovou prdelku, to vlastně bude ten spouštěč toho záběru. Jo, vidím, že tam mám dost lepidla, tak si ji můžu udělat dostatečně velkou. Tak, a tuhle nit už vlastně nebudu potřebovat. Tu jsem potřeboval jenom k tomu, abych tam vytvořil ten typ. Tak, dám to jenhle do stajanu. Tak, vezmu si teď opět tu nespředenou nitku. Nechám si delší konec. Vysvětlím potom proč.
Tak, udělám si základ tělíčka a vlastně teď dojedu jaksi až k tomu začátku toho typu. Tak, teď si uděláme třeba, teď vám ukážu tělíčko, jak se udělá z toho zajíce. Takže to je hodně, hodně hrubá srst. Tahle nit už je z výroby jakoby voskovaná. To znamená, že to na ní bude držet. A ten zajíc má hodně, hodně pesíků, takže nám to tělíčko jakoby udělá krásně v barevných odstínech. Jo? Je to taková lísko-oříšková barva. Blízká té skořicové. A když už to mám takhle jemně, tak vlastně začnu tvořit to tělíčko. Tak, tady přitáhnu. A vidíte, že ta podsada vlastně mi drží na tom a ty pesíky mi odstávají. Budou mi dělat jakýsi nožičky. Tak ještě tam budu potřebovat trošku, abych se dostal tam, kam potřebuju. Baví vás to? Nikdo tady teďka nekomentuje nic. A mě to teda baví, jo. Já to tady koukám jak v televizi na té kameře. Já se mimořádně bavím. Tak. A teď, aby ta muška získala Vojčus, jo, baví. Lepší plovací schopnosti, tak vlastně použiju to pírko z toho genetického kohouta, kterýho si tady přichytím. A bude lepší, když si to vezmu ještě do toho skřipce a vytvořím mu palmrový nožičky. Palmrový nožičky se říká tomu, co je přes celý tělíčko. Jo, Palmer je název jakoby pro mušku, nebo se tomu říká vojáček. To znamená, to je muška, která je takhle dokola ovinutá kohoutem. Teď vlastně využiju tu nitku, kterou jsem si nechal tam na konci a v protisměru to jakoby překroužkuju a celou mušku, celý tělíčko vlastně zpevním, jo, až dopředu. To znamená, ta muška má po celý délce svýho tělíčka nožky z kohouta, který vlastně budou vytvářet pnutí proti hladině a tahle ta muška je skvělá, pokud rádi chytáte třeba na brázděné mouchy. Takže teď odstřihnu jednu. Odstřihnu pírko. Tak a aby mi křidílka, který budu potom dělat jakoby z toho CDCčka, tam na to pěkně sedly, tak si vezmu nůžky a z vrchu sestřihnu. Protože kdybych to nesestřih, tak by mi to křídlo jakoby nikdy nedosedlo jakoby k tomu tělíčku, tak jak to ten chrostík má. Zase hrábnu tady do své krabičky, vyberu správný pírka. Tak, tadyhle ty by se mohly hodit, jsou akorát dvě nebo tři. Takže vezmu, zarovnám. Vytvořím tu siluetu toho křídla. Jo, nějak, že to křídlo prostě teď není úplně ideální, tak moc neřeším. Protože mi opravdu jakoby bude dělat jen tu siluetu. Připravím si to tady pro hlavu.
hlavičku, ty nožičky si stáhnu jakoby pěkně dozadu. Nit mám připravenou tady. Tak trošku pořádku na pracovním stole. Znova si vezmu srst butou zimní z toho srnce. Vyberu si opět snopeček. Jo. Teď vidíte, že každý to je jiný, jiná dílka. Takže to dám do toho stůl stekru. Porovnám. A zase následuje úplně stejný postup jako předtím. To znamená, naměřím délku toho křídelka. Dvěma volnými oviny to přichytnu. A pak vlastně tahem nahoru. Jeden, dva. Petr Beran zdraví. Ahoj Peťo. Tak kdy vyrazíme na ryby? Peťa je správný rybář, který k tomu potřebuje to, co ta muškařina obsahuje. A to jsou prostě zážitky. Jestli to máte nastavený taky tak, že prostě k tomu, abyste si dobře zachytali, potřebujete pěkný prostředí, tak to je ono. A to ta muškařina prostě je. Tak, já už mám vytvořenou hlavičku, takže použiju trochu toho lepidla, abych zafixoval hlavičku. No a myslím si, Kubáku, že dneska to bude poslední muška. Já myslím, že dobrý, 4 mušky v jednom vysílání. Dáváš to? A tak dáváš to. Tak, vezmeme zakončováč. Jo, jestli jsou ještě nějaký dotazy, tak až dovážeme mušku, tak se ještě chvilku můžeme věnovat klidně nějakým dotazům. Rád vám to zodpovím. Jinak nás nebo mě najdete na skrytých stránkách jakoby muškaření v Podkrkonoší. Já mám to jakoby uzavřenou skupinu, bohužel, protože spousta rybářů ještě nedozrála jakoby k tomu, jak se k těm rybám chovat, a pro spoustu lidí jakoby ty ryby, jako je lipán, jako je potočák, jsou prostě konzumní věc. A jelikož na tu úpu chodím poměrně často a stává se mi, že když třeba odvysílám někde něco, tak pak tam ty místa jsou zdupaný. Takže opravdu do té skupiny jako většinou přijímám lidi, který osobně znám, s kterýma rád jakoby zajdu na ryby. Jinak tady pořádáme workshopy, jo, kde lektoři jsou kluci junioři, Vojta Marek, který shodou okolností právě bojuje na mistrovství světa v Itálii. Myslím si, že aktuálně průběžně drží sedmou příčku, takže kluci, držím palce do Itálie. A vy vlastně s těma klukama můžete strávit tady víkend, kde vlastně Vojta je schopný vám ukázat mušky, který váže, prezentaci mušek a věnovat se vám. Máme za sebou už jeden ročník. Takže muška s extrémně plovacími schopnostmi jako jo, je hotová. To znamená, ty plovací schopnosti zajišťuje jednak kohout po celém tělíčku, který dělá odpor proti vodě, pak je tam pírko z CDC, křidílko a překryté to je tím dutým dutou srstí toho srnce. Takže poslední muška tohodle live streamu. Takže jo, já bych vám chtěl poděkovat jakoby za pozornost, za to, že jste tady s náma strávili ten čas. Snad vám to něco přineslo. Ohlasy můžete klidně na můj Facebook, jako jo, určitě pod video. Kubák mi to mile rád předá a věřím, že když bude zájem, tak Kubáku určitě spácháme něco podobného, ne? Určitě,
Jo, já se něco přiučím. Je to, pro mě to je zajímavý, protože já se teďka přepnu na sebe. Já jsem vždycky, mě se spousta lidí vždycky ptalo na to, jestli si vážu mušky. Něco jsem jakoby zkusil dříve, ale pro mě prostě ten čas je důležitější strávit u té vody. A já když ještě k tomu znám tak šikovného vazače, jako je Michal, tak prostě jako se snažím spíš jako brouzdat tou vodou, hledat ty místa a zarybařit. Takže já se tomuhle nevěnuju, myslím si, že by se tomu měli věnovat lidi, jako je Michal, který tomu rozumějí, já tomu zas až tak nerozumím. A já si myslím, že správní lidi mají dělat ty věci, kterým rozumějí, a tomu se mají věnovat, a já se tomuhle příliš nevěnuju, a proto tady mám jako hosta dneska Michala. Jestli chceš, Michala, ještě někoho pozdravit. No, já bych tomuhle ještě jakoby jednu věc jakoby podotknul, že my jsme vlastně muškaři, kteří si vážeme jakoby mušky pro sebe. Jo, to, že navážu mušky jakoby nějakému kamarádovi, tak jako jo, ale jak už jsem zmínil, jsou tady kluci, jakoby profivazači, mezi který patří Petr Dvořáků, jo, muška Vláčka CZ, mezi který patří Lubík Švábek, kteří se tímhletím živějí, ty jejich mušky jsou jakoby profi a určitě jim uděláte radost, když si ty mouchy u nich koupíte, protože ty mouchy jsou oskoušený, kluci sami jsou muškaři, tam to funguje. Já, jak jsem říkal, já taky nerad trávím ten čas jakoby u toho svěráčku, ale rád chytám na svoje mouchy, jsem rád, jako jo, když si ten vzor u té vody najdu, protože jakoby muškařem se stáváte, když se začnete dívat kolem vody, jako jo, co tam lítá, a vlastně víte, co děláte. Víte, proč tam dáváte tuhle nit, víte, proč používáte tuhle barvu, víte, proč máte tuhle velikost, a to jsou věci, jakoby, které nikde jakoby v knížkách nevyčtete. Tam jsou ty věci takový obecný a vy si to vždycky musíte u té vody jakoby vychodit. Musíte prostě tu řeku navštěvovat, tam uvidíte velikost těch mušek, jo, ne nadarmo se říká, podívejte se i pod kameny, tam uvidíte velikost těch nymf, jo, nebo tyhle ty suchý mušky, máme prostě dneska polovinu července, jo, je teplo, ty mušky se líhnou, dorůstají jakoby velkých velikostí, to znamená, dneska jsme chytali na jepice velikosti 14, jako jo, chrostíka, dneska jsme vázali na velikost 10, pro ty ryby to není problém brát, ale přijde podzim, kde se ochladí a prostě musíte zmenšovat, jo, ty ryby, už ty mušky se tak velký nelíhnou, takže musíte sáhnout na velikosti 14, 16, 18, někdy i 20, jo. A říkám, tam už třeba ani já jakoby někdy nevážu a využiju službu jakoby těch kluků, kteří se tím živějí, protože skutečně vědí, co dělají. A od těchto lidí víte, že ta muška je prostě poctivě uvázaná. Že ty kluci jakoby použijou lepidlo, že máte zalepenou hlavičku, že prostě ty materiály jsou kvalitní a tak to má být. Takže ode mě všechno. Já bych sem chtěl moc poděkovat jakoby za pozornost. Jestli se vám to líbilo, tak díky. Když se vám to nelíbilo, tak mi to určitě napište, protože člověk rád jakoby pozná svoje chyby, zamaká na nich. No a těším se u nějakého dalšího live streamu. Super. Přátelé, taky děkuju. Já jsem tady celou dobu seděl takhle za kamerou a pozoroval jsem, učil jsem se. Taky děkuju za pozornost, děkuju, že jste dneska přišli na tenhle ten náš takový mini workshop, live stream. A hlásíš se o slovo ještě? Ne. Jsem pro lampičku. Jo. A díky, jinak, můžete mrknout na live stream, na předešlej live stream, kdy jsme dneska odpoledne zachytali. A zítra se chystáme taky na ryby, zkusíme, já bych chtěl zkusit určitě ty mušky, které jsme dneska uvázali. Uvidíme, mají přijít zase nějaký bouřky, deště, uvidíme, jaký bude počasí, jaká bude situace. Jinak samozřejmě sledujte kanál Rybaření s Kubákem, já se budu dál snažit vám takhle předkládat zajímavý hosty a snažím se dál kanál budovat, takže určitě poprosím moc, hele, takhle, dejte odběr, jestli se vám tohleto video líbilo, tak tady někde dole je like. A díky, že jste dneska sledovali. Petru vzdar, zdraví vás Kubák z Podkrkonoší a mějte se krásně, ať vám ryby berou, třeba tak jako dneska nám. Ahoj.